Jo. Jo. Pojď. Jo. Ty vole. Ty vole. Předěte si na to někdo, ty vole. Ne, sorryte. Já jsem právě to vrátil, jako, ty vole. Ej, počkej, takže... Ještě chvilku ne, by to mělo být. Já mi nechodím. Vles tam po hlavě. Po hlavě, víte. Teď jo. Počkej, já si to chci taky natočit. Sedněte si tam někdo. Sedněte si na to. Vzali jste vylíz zase, jo? Nejenom za Ne, chvilku tam bež. Počkej, až nějaký úsměv, nějaký ten smile. Vlas, ty vole, tam. No, tak to já nevím. Lidi, ahoj. Počkej, tak ať... Já jdu pryč. Já taky 7 korun. Já jdu. Jo, dobře, smrdíš. Počkej, čukám si k Davidovi. Jo, to je škoda. Fuj.